Dobrý den. Já vlastně už třetím rokem připravuju sociální sítě brněnského architektonického manuálu, takže to mi tady tak nějak na mě přistálo. Já bych vám chtěla představit, co máme teďka. Máme založený Facebook, který v tuto chvíli vypadá takto. Není tam jako nic moc, ale změní se to brzy. Máme založený Instagram, který v tuto chvíli vypadá takto. Není tam vůbec nic, ale chystáme nějaké velké antré v spolupráci s Pixlema. Nicméně máme nějaký potenciální okruh sledujících, který vlastně vychází z čísel, které jsem odečetla z jednotlivých měst, které už sociální sítě mají, provozují tady tyhle manuály, což činí na Facebooku v souhrnu nějakých 15,5 tisíce, na Instagramu 7,5 tisíce. Samozřejmě to neznamená, že to jsou unikátní uživatelé, dá se předpokládat, že tam bude nějaký možná i značný překryv, ale je to číslo, které určitě má nějakou relevanci tady v tom zájmu. Vycházela jsem vlastně i z nějakého okruhu uživatelů sociálních sítí BAMu, kde vidíme, že nejvýraznější věkové skupiny jsou mezi 25 a 35 a 35 a 45 lety u Facebooku a stejně tak je tomu u Instagramu. Z toho jsme vlastně vycházeli při rozhodování, jakými kanály budeme tady ten nový projekt šířit, protože přijdeme, že tyhle ty sociální sítě jako Xko, TikTok a zařadila jsem tam teda i Instagram, vlastně nemáme proto úplně cílovku. Xko a TikTok jsou vyloženě na mladé a profesionální síť. Zatím jsme si nevyhodnotili, že bychom potřebovali. Nicméně do budoucna uvažujeme zřízení YouTube kanálu, kde by se právě mohly odehrávat různé záznamy přednášek a různé tutoriály, které zase mohou sloužit k snadší orientaci městům, které budou chtít přistoupit. A uvažujeme do budoucna newsletter, který by měl zase oslovit nějaké i starší publikum nebo publikum, které neholduje úplně sociálním sítím. A tam je samozřejmě otázka, kam by to fungovalo, co by bylo obsahem, ale je to ve fázi nějaké úvahy. Tohle jsou teda naše sítě, takže pokud teďkom si nalajkujete Facebook vlevo, Instagram vpravo, tak rázem nám podpoříte algoritmus významným způsobem, jak jste viděli, tak v tuto chvíli máme na obou sítích 4 sledující, což jsme my sami. Takže já do toho. Nicméně pojďme teda k plánu. Strategie. Zásadní strategií asi jako na všech sociálních sítích je nějaká pravidelnost, kdy my určitě budeme klást důraz na nějaké původní příspěvky, tu strukturu těch, nebo jako ty rubriky jednotlivé vám představím dále. To znamená na Facebooku pravidelnost 1 až 2krát týdně, původní příspěvek, to sdílení na Facebooku je poměrně libovolné, plus samozřejmě crosspostování a odkazování na jednotlivé weby, jak na architektonický manuál samotný, tak architektonické manuály jednotlivých měst. Na Instagramu je ta síť vlastně nějaká živější a tam budeme klást velký důraz na konzistentní vizuální styl, který v současné době už nějakým způsobem ladíme ve spolupráci s Pixlema. I ty pravidelné příspěvky by měly dodržovat nějaký vizuální styl, to znamená, bude to podobné téma, stejné téma jako na Facebooku, ale trošku jinou formou. Budeme se snažit tam tu vizualitu trošku více nějak jako podporovat. Sdílení událostí, zajímavostí a různých odkazů, které budou odkazovat napříč těmi manuály, se bude dít právě z toho důvodu, abychom udrželi nějakou vizuální čistotu zatím formou stories a budeme se snažit právě i pomocí těch nástrojů Instagramu, různých kvízů, otázek a zmínek ty lidi do toho nějak jako zapojit, aby ten Instagram se stal skutečně živým nástrojem. Přičemž platí, že samozřejmě na všech těch sítích by ty města měly být, na obou těch sítích by měly být zastoupeny nějak jako rovnoměrně, takže budeme se snažit v nějakých cyklech ty města vlastně protáčet, plus tam samozřejmě budou věci, které budou aktuální, ale bude třeba nějaké téma týdne nebo téma měsíce
a možná to rotování měst bude hlavně důležité v nějakém úvodu. Když přejdu teda k tomu konkrétnímu obsahu, tak my jsme teď ve fázi 1, kdy se budeme snažit prezentovat architektonický manuál jako takový. To znamená vysvětlit okolnosti vzniku, principy fungování, vůbec celé zákulisí, prezentovat vizuál tady právě ve spolupráci s Pixlem a vůbec způsob práce s ním. Vždycky ta fáze by měla samozřejmě obsahovat výzvu k zapojení. To by mělo probíhat během června, možná tam nastane nějaký malý posun, ale vlastně v průběhu června by se opravdu měly ty sítě už začít nějakým způsobem plnit. V druhé fázi budeme prezentovat partnerské manuály, a to sice chronologicky, tak jak postupně přistupovali. Takže napřed to budou samotné ty manuály. K tomu vždycky si představuju, že by každému městu byl věnovaný jeden týden, to znamená tam najednou by se to mělo výrazným způsobem oživit ty sítě. A každému, takže první bude představen manuál a nějaká jeho historie, nějaké jeho výstupy, publikace, brožury, edukační programy. A protože vlastně ty sítě trošku vyžadují dneska ty příběhy, tak i tam představíme, nebo je idea představit lidi a vůbec zákulisí jako lidi, kteří se na tom projektu v daných městech podílejí. A třetí fáze už je nějaký pravidelný obsah, který by v ideálním případě měl začít od toho září, protože předpokládám, že v průběhu léta bychom provětrali všechny ty města. A tam vlastně máme pravidelnou rubriku výběr někoho, výběr Hostia nebo Hostia Koryčánek doporučuje. Byla by to kurátorovaná rubrika, na kterou by vždycky oslovila někoho zase postupně z jednotlivých měst. Byl by to výběr konkrétní stavby a ideálně připojit nějaký malý odůvodnění, proč vlastně, já vím, že je těžké z každého města vybrat jednu stavbu, ale věřím, že každý nějakou takovou stavbu jednou za třeba čtvrt roku najde. Druhá rubrika, která bude vlastně naplňovat tu ideu toho propojování napříč městy, bude rubrika po stopách. To znamená, v tomto roce asi bychom to vyzkoušeli zrovna na Bohuslavu Fuchsovi, kde vznikne stezka Bohuslava Fuchse v rámci architektonického manuálu. A ta rubrika má jako idea je, že bude reagovat na nějaké důležité události nebo výročí a právě propojí ty tvůrce napříč městy. To znamená, na podzim by mohl vzniknout Fuchs a v listopadu Adolf Loos, který bude mít tuším 125 let. Nebo tak nějak jsme se na to dívali. Dalším pravidelným obsahem budou události. To budou jednak vlastní události a jednak sdílené události právě z partnerských měst, kdy na Facebooku je to poměrně libovolné a živé. Na tom Instagramu už jsem říkala, že se pokusíme dodržet nějakou vizuální jednotu a uvidíme, jakým způsobem se to tam nakonec bude projevovat. A potom nějaký kvízy, zajímavosti a aktuality, což už potom vlastně i ty události a ty zajímavosti trošičku budou závislé na tom, jak budeme komunikovat spolu, protože já samozřejmě nejsem schopná mapovat dění veškeré napříč všemi manuály, takže tam si potom musíme vytvořit nějaký komunikační kanál, aby se tyhle ty události, ty informace ke mně dostávaly a týká se to potom do budoucna i třeba newsletteru. Tady k té první fázi vlastně, já jsem říkala, že budeme chtít dělat nějaké bombastické antré, to znamená, zase jsou tady nějaké dvě varianty, které Pixle navrhují toho, jakým způsobem by se vlastně ten feed na tom Instagramu plnil. Jedna je taková, druhá je taková a tam by vlastně pokračoval nějaký karusel vysvětlujících slajdů, který by vždycky měl nějaké 3-4 hesla, kde vlastně vysvětlíme, co to je, proč to vzniklo, jak to funguje, jak chcou přistoupit. Celé by to mělo složit už jako ten manuál, mělo by to složit nějaký ten jako to hlavní vysvětlení a pak už dál v tom feedu se pojede vlastně v kombinaci toho černobílého obsahu a nějakých fotek barevných, takže i to vytvoří nějaký zajímavý jako grafický bloky.
Tady jsou jednotlivé texty, které asi není potřeba úplně prezentovat, protože spousta tady toho vzniklo. Ty texty ještě ladíme, aby měly nějakou takovou snesitelnou formu, jako aby to nebylo úplně ukecané na ty sítě. A potom 2 vlastně bude představování jednotlivých měst. Takže tohle to už tu bylo, bude se to dít chronologicky, takže začneme Brnem. Takže zase by mělo vlastně v úvodu toho slajdu se objevit to logo toho města a v následujícím jako karuselu v nějakých těch jako slajdech postupně představíme historii toho projektu, tady právě publikace a lidi, kteří se na tom projektu podílejí. A třetí věc, která zatím vznikla, jenom tohle to jsou nějaké pravidelné rubriky, kdy jsme zatím ladili jenom nějaký vizuál k facebookovým událostem, kde je zase vidět, že se tam propisuje ta tečka, která je za mě dostatečně silným motivem, že vlastně není potřeba už to nějak více designovat, že to je docela dobře. A zakončím to výzvou pro spolupráci, protože, jak jsem říkala, bude to život nebo ta aktivita na těch sítích bude do jisté velké míry záviset i na vás. Takže já bych vás poprosila, jestli můžeme za každé město stanovit jednu osobu, s kterou vlastně budeme komunikovat všechny ty věci, která mě bude informovat v nějakém ideálně pravidelném intervalu o plánovaných akcích. Potřebovala bych od každého města sehnat logo ve vektorovém formátu. A další věc, pokud byste byli ochotní mi poskytnout analýzu vlastně toho okruhu uživatelů, protože bude zajímavé vidět, viděli jsme v té analýze toho okruhu uživatelů, že tam byla jednak věk, jednak ty města a většinou samozřejmě to město má ten záběr nějak jako v rámci toho regionu, ale to by mě tak spíš jako zajímalo, nějak se na to podívat, jestli to takhle funguje i z hlediska toho místa, i z toho jako věkové skupiny. A to je asi všechno. Děkuji.